Obyvatele Písku trápí špinavý průchod mezi parkem a náměstím. Město chce změnu. ALS, nemoc, na kterou neexistuje lék. Tato zákeřná choroba zasáhla do života i Petru Hesovi z Českých Budějovic. Chátrající zámek v Želči se bourá. Místo něj tady vzniknou byty pro seniory. Pohodový den, vítám vás u vysílání Jihočeské televize. Na řadě jsou zprávy. Špinavý průchod v historickém centru Písku je ostudou jinak krásného města. V pasáži mezi Velkým náměstím a Palackého sady se vyřádili vandalové. Písečtí radní proto jednají s majitelem objektu o nápravě tak, aby byl průchod do parku čistý. Prokopnuté dveře, rozbité výlohy a všude je cítit pach moči. Tak vypadá průchod mezi Palackého sady a Píseckým náměstím. Pro spoustu lidí by mohla být pasáž příjemnou zkratkou z parku do centra, jenže to tak rozhodně není. Obyvatelé Písku a turisté se shodují, je to problém a ostuda pro město. Špína, ty výlohy, je to. Nechodím o studeno. Cokoliv tam opraví, tak vydrží týden nebo tři neděle. No. Ve výkladech chybí skleněné výplně. Na papírových náhražkách si někdo vyzkoušel sílu. Každý kout průchodu připomíná veřejné záchody. Místní lidé tady trpí. Vandalové a znečišťování průchodu, to je prostě nekonečná práce, nekonečné martýrium. Písecká radnice chce problém se špinavým průchodem vyřešit. Kontaktovali jsme vlastníka těch domů, protože to není majetek města, a snažíme se dobrat nějaké formy spolupráce. Město se snaží uzavřít dohodu s majitelem objektu. Soukromý vlastník nechá průchod otevřený pro veřejnost. Město se bude prostřednictvím technických služeb snažit o to, aby v případě, že tam bude něco poničeno, tak aby se ten průchod aspoň trošičku opravil. Vlastník pasáže nechce vystupovat v médiích. Podle místostarosty Jiřího Hořánka ale jedná s architektem, protože počítá s celkovou rekonstrukcí objektu. Písečáci chtějí změnu. No, zrekonstruovat. Nějak to opravit, aby tam bylo víc světel, v noci je to tmavý. Jednání mezi městem a tím soukromým vlastníkem je na dobré cestě. Písek připravil návrh dohody. Majitel má odstranit rozbité výlohy a nepořádek. Písecké městské služby by v průchodu zajišťovaly pravidelný úklid. Městská policie by to asi častěji se měla navštěvovat, no, aby to hlídali nějak. Je nám jasné, že to není systémové, problém dělí vandalové. Ovšem na druhou stranu, kdybychom tam měli postavit strážník, aby tam 24 hodin denně stál a hlídal, to by zase asi bylo trošku neekonomické. S umístěním kamer do průchodu počítá Písek až po kompletní rekonstrukci objektu. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Amyotrofická laterální skleróza, zkráceně ALS. Vzácná nemoc, kterou u nás trpí zhruba 600 lidí na celém světě, pak kolem 420 tisíc. ALS převrátila život na ruby také Petru Hesovi z Českých Budějovic. ALS je nevyléčitelné neurodegenerativní onemocnění. Ten nemocný přestává ovládat končetiny, přestává mluvit, přestává polikat, není schopen si odkašlat a nakonec přestává být schopen i dýchat. A vlastně tohle všechno se děje za jeho normálního vědomí, normálního vnímání. Nemoc začíná nenápadně, stejně jako u Petra Hese, kterého před 4 lety začaly brnět prsty a pozoroval záškuby rukou. Po 1/4 roce vyhledal neurologa a diagnóza zněla jasně – amyotrofická laterální skleróza. Dochází jako kdyby k takovému stavu uzamčení se do vlastního těla. Vztah je kamarádský, že si rozumíme, že jsme si padli do noty a že je to fajn, že to v podstatě ani není práce. Jana Seifertová se o Petra stará už 5 měsíců. Hesovi společně vychovávají 8letého syna. Konkrétně Peťa přestává chodit, přestává hýbat rukami, v podstatě v poslední době se zhoršuje i s mluvením. Petrovi pomáhá komunikovat speciální přístroj, který stál kolem 80 tisíc korun. Je to přístroj v podstatě na dorozumievanie očami, protože keď prestane mluvit, tak to bude jediná forma komunikace. My jsme se vlastně stali jako městská charita garantem sbírky pana Hese. Tuhle chvíli se podařilo vybrat zhruba kolem 140 tisíc. Invalidní vozík, polohovací postel a jiné zdravotní pomůcky stojí další desítky tisíc korun. Také dům museli Hesovi bezbariérově upravit. Teď by Petrovi nejvíc pomohl speciální zvedák. Protože vážím metrák na Janu
i na Maďoku už je to hodně. Napadlo ma usporiadať charitatívny koncert, kde by sme ako na túto pomocku, pretože tieto pomocky sú všetky veľmi finančne náročné, tak kde by sme teda mohli vybrať nejakú čiastku, ktorá by uľahčila vlastne Hesákom. Já bych velice rád pozval všechny vaše diváky na koncert, který se bude konat 10. října v sobotu v Kulturním domě Slávy v 19:30. A je to koncert, který je vlastně takovou dobročinnou akcí, protože výtěžek celého koncertu půjde na pomoc Petrovi Hesovi a tím, že přijdete, jednak se pobavíte a jednak prospějete velmi dobré věci. Těším se moc, protože uvidím spoustu kamarádů a dobrých lidí. Na Plzeňské ulici v Českých Budějovicích prasklo v úterý po 13. hodině vodovodní potrubí o průměru 800 mm. Desítky domácností na pravém břehu Vltavy zůstaly kvůli poruše několik hodin bez dodávek pitné vody. Potrubí prasklo už po třetí poblíž cyklistické lávky. Voda šla tentokrát spodem. Na Plzeňské ulici zaplavila sklepy, tlakem roztrhala podlahy i novou dlažbu v jednom z domů. Lidé vytírali, uklízeli a vynášeli věci. Škody zřejmě nebudou malé. Čevak přiváděl vodu do této oblasti jiným okruhem. Po natlakování sítě tekla lidem zakalená voda. Firma začne s opravou až poté, co určí přesné místo poruchy. První měsíc nového školního roku mají za sebou nejen žáci základních škol, ale také ti nejmenší v mateřinkách. Ne všude jsou mateřské školy plně obsazeny. Například v Táboře mají stále ještě volnou kapacitu pro přijímané děti. Volná místa hlásí školka Světlogorská na sídliště nad Lužnicí. Bývalý zámek v Želči z 15. století, který ale desítky let chátrá, jde v těchto dnech k zemi. Obec, která ho za téměř 5 milionů koupila, nařídila demolici a chce tady postavit 15 bytů pro seniory. Podle starosty by rekonstrukce zámku vyšla na obrovské peníze, které obec s 920 obyvateli ve svém rozpočtu nemá. Proto se rozhodli postavit budovu novou. Bývalý zámek v Želči z 15. století už 3 týdny demolují buldozery. Historická budova, která stojí uprostřed obce, desítky let chátrala. Za totality v zámku sídlila strojní a traktorová stanice a budova sloužila i jako internát. Vedení Želče zámek koupilo za téměř 5 milionů korun a rozhodlo se, že místo zámku tady postaví byty pro seniory. Budova totiž nepatří na seznam chráněných kulturních památek. Předpoklad je, že by tam mělo asi vzniknout 15 bytů. Jsou to byty co asi kolem 50 metrů čtverečních a pokud zastupitelstvo tento záměr schválí, tak ta realizace by měla vzniknout někdy tak zhruba asi v roce 2017-2018. Podle starosty by rekonstrukce bývalého zámku vyšla na obrovské peníze, které v rozpočtu obec nemá. Prý bylo levnější zámek zbourat a postavit tady nový dům. Obec bude žádat o dotace. Od konce 90. let to vlastně chátrá, takže i ty stropy jsou tam propadelní, takže rozhodli jsme se pro demolici, protože ta rekonstrukce by tam byla náročná. Celý pozemek má zhruba hektar. Obec tady chce postavit 15 bytů. Zatím neví, zda místo zámku postaví patrovou budovu nebo bungalovy. Byty by obec pronajímala. Druhá část, řekněme, toho parku bývalého, že by se zachovala jako park, že by se nějakým způsobem zrekonstruovala. Mohl by tam být nějaký takový malý letní amfiteátr. Léto to tady bylo vlastně jako ruina, nic se s tím nedělalo. Všeobecně se tady vlastně všechno rekonstruuje v obci, že to tady vypadá všechno dobře. Zastupitelství starosta tam pracují výborně a myslím si, že to je dobrý pro ty seniory, pro ty starší lidi to ubytování, si myslím, že to je dobrá věc. Si myslím, že to aspoň bude k něčemu. Jeden byt vyjde podle prvních propočtů kolem 1 milionu korun. Pokud půjde vše podle plánů, seniori se nového bydlení dočkají už v roce 2018. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Zasportovat si a hlavně přispět na dobrou věc. Tak o tom je amatérská cyklistická akce Bohemian Gran Fondo, která se o víkendu konala v Českém Krumlově. Druhý ročník charitativní cyklojízdy přilákal na start více jak 300 sportovců, kteří svou účastí podpořili ženy bojující s rakovinou prsu.
Pro amatérské cyklisty byly připraveny celkem 4 tratě. Nejdelší měřila 185 km a zdolat se jí rozhodlo přes 100 sportovců. Tak 10 dní jsem už neseděl na kole, ale tenhle rok už jsem si něco najezdil, takže si myslím, že to zvládnu. S Romanem jsme kamarádi, jezdíme spolu, takže jsme se rozhodli, že pojedeme spolu. Věřím tomu, že to ujedu. Už jsem pár těch delších trek letos ujel, tak věřím, že to ujedu taky. Přijel jsem v podstatě tak trošku podržet partu a dneska pojedu 85 km, tak nějak snad do pohody. No. Je to krásný závod a jedu ho teda poprvé, ale slyšel jsem samou chválu, takže se těším a zkusím a uvidíme. Všichni cyklisté si jízdu maximálně užívali, počasí jim přálo a vědomí, že v cíli nebude poražených, udělalo z této akce jedinečný sportovní zážitek. Šlo totiž především o to podpořit boj s rakovinou prsu. Ročně touto zákeřnou nemocí u nás onemocní kolem 7000 žen. My se zaměřujeme na ženy, které prošly rakovinou prsu. A peníze z této akce jdou letos na projekt 35, což je první výzkumný klinický program v České republice. V České republice je tohle něco naprosto neobvyklého. Na nezávislé klinické projekty, které nejsou spojené s žádnou komerční aktivitou nebo nemají za sebou jenom prezentaci dojemných příběhů nemocných pacientek, je velmi těžké sehnat financování. Projekt se stará o ženy mladší 35 let, u kterých většinou bývá onemocnění velmi agresivní. Pokud chcete totiž dobře léčit pacienta s onkologickým onemocněním, tak nemůžete jenom léčit jeho nádor, ale musíte vzít v úvahu celou jeho sociální situaci, jeho psychické rozpoložení, jeho rodinné zázemí. Pokud žena v tomhle věku onemocní, tak většinou má malé děti nebo je těhotná, kojí. Je to velký zásah nejenom do jejího života, ale do chodu celé rodiny. Loni se na Bohemian Grand Fondo podařilo vybrat 249 tisíc korun. Letos organizátoři předpokládají, že se konečný výtěžek vyšplhá minimálně na 300 tisíc. Petra Pitra, Jihočeská televize. Dnešní zprávy jsou u svého konce. Vysílání Jihočeské televize ale samozřejmě pokračuje. Hostem dnešního Studia Z bude lékařka Lucie Baránková, se kterou si kolegyně Irena Mikšová bude povídat o nemoci ALS. Tak s námi zůstaňte. Tento pořad a klidný spánek vám přináší čistírna peří Mareš. www.peri-mareš.cz Zprávy o počasí a Veronika Elhotová, vítám vás. Pojďte se společně se mnou podívat, co nás čeká. Ve středu bude zataženo, postupně na většině území s deštěm, na Šumavě se srážkami četnějšími a vydatnějšími. Vítr bude foukat mírný západní až severozápadní, rychlostí 2 až 5 metrů za sekundu. Teploty přes den vyšplhají nejvýše jen k 16 stupňům Celsia. Takovou teplotu naměříme na Písecku a Jindřichohradecku. Jinak očekáváme teplotu kolem 15 stupňů. Co se týče biopředpovědi, ta bude i ve středu mírná na stupni číslo 1. Podle meteorologů bude celý týden obloha pod mrakem, s deštěm nebo přehánkami. Teploty budou klesat na 14 stupňů. Zprávy o počasí jsou u konce, přeju vám hezký den. Tento pořad a klidný spánek vám přináší čistírna peří Mareš. www.peri-mareš.cz Úterý 6. října proběhla v hotelu Clarion v Českých Budějovicích kontraktační výstava papír, školní a kancelářské potřeby. Jedná se o pravidelné setkání výrobců, dovozců a odběratelů z České, eventuálně ze Slovenské republiky, které se koná každý půl rok, kdy se takto scházíme a vlastně společně kontrahujeme. Českobudějovická firma Wolf kancelářské potřeby výstavu pořádá již po čtvrté v historii. Prezentuje zde hlavně výrobky vlastní značky Concord. Dodavatelé si možnost prezentace formou pravidelné výstavy pochvalují. Společnost Centropen se na podobných výstavách účastní pravidelně, protože je to ideální příležitost pro představení nových výrobků zákazníkům. Protože je to vhodná příležitost, jak se seznámit se zákazníky, jak se vidět se zákazníky v regionech, seznámit je s novinkami, ať už těmi herními nebo karetními. Pro vystavovatele a návštěvníky letošních kontraktů byl připraven také seminář na téma školní potřeby a posuzování shody.
Amyotrofická laterární skleróza neboli ALS je nemoc, která způsobuje postupnou ztrátu nervových buněk, takzvaných motoneuronů. Poprvé byla popsána již v roce 1869, přesto i dnes, jakoby vědci stáli stále na začátku. Neexistuje způsob, jak nemoc vyléčit. Více o ALS v dnešním Studiu Z lékařka Lucia Baránková. Amyotrofická laterální skleróza patří mezi neurodegenerativní onemocnění, podobně jako Alzheimerova nemoc nebo Parkinsonova nemoc. Vlastně u těchto onemocnění postupně nenávratně odumírá určitá populace nervových buněk. A u ALS jsou to motorické nervové buňky mozku a míchy, čehož teda následkem dochází k postupnému jako oslabování a atrofii svalů. Takže ten nemocný přestává ovládat končetiny, přestává mluvit, přestává polikat, není schopen si odkašlat a nakonec přestává být schopen i dýchat. A vlastně tohle všechno se děje za jeho normálního vědomí, normálního vnímání, myšlení. A dochází jako kdyby k takovému stavu uzamčení se do vlastního těla. Může to začít třeba, že má neobratnou končetinu, ruku nebo nohu, že se mu špatně mluví nebo že se mu špatně poliká. Jo, třeba to vyšetřování může začít úplně u jiných odborností než je neurologie. Třeba oral lékaři se s tím často setkávají. Vlastně to onemocnění postihuje nemocné kolem 60 roku věku nejčastěji. A o něco málo jsou víc postižení muži. Ale máme teda i mladší pacienty, 30-leté, 40-leté a naopak teda i ze starších věkových skupin. Ta léčba příčiny neexistuje. Ona vlastně, my tu příčinu ani neznáme, respektive ono nejspíš existuje více příčin. Co známe, to jsou děje, které probíhají v té odumírající motorické nervové buňce, které teda známe některé na molekulární úrovni. A vlastně na to se soustřeďuje ta současná experimentální terapie. Například klíčovou roli zřejmě sehrávají takzvané špatně zbalené proteiny, které jsou teda pro tu buňku toxické. Je to něco, jak kdybyste srovnala hezky poskládaný kapesník, to je ten dobrý protein, a zmačkaný kapesník, to je ten špatný patologický protein. Příčinou bude nejspíš chybný genetický kód té bílkoviny. Ty špatné bílkoviny dokážou vnutit tu svou strukturu a rozšířit je i na jako ty hodné bílkoviny, jako v těch zdravých buňkách. Takže je to něco, jako kdybyste dala do skříně plného hezky poskládaných kapesníků, jeden zmačkaný a další den byste našla všechny kapesníky zmačkané. Je to něco podobného, vydáváme u prionových onemocnění, ale ALS není teda infekční, není nakažlivá, na rozdíl od prionu. Na co se teda současná péče o ALS pacienty soustředuje, je vlastně ta symptomatická neboli podpůrná léčba, která vlastně má odstraňovat a mírnit příznaky, které sebou ta nemoc přináší. Do této činnosti se musí zapojit více odborností. Fyzioterapeut, logoped, psychiatr, psycholog, plicní lékař, nutricionista, sociální pracovník, paliativní lékař a vlastně neurolog, který vlastně celou tu péči koordinuje. Co vlastně chceme? Chceme umožnit, aby byl ten pacient mobilní, aby mohl komunikovat s rodinou, s blízkými. Na to třeba používáme takové jako mluvící iPady v období, kdy je ještě schopen vládnout rukama. V pozdějších stádiích jsou to pak takové komunikátory, které snímají oční pohyby. Dále chceme, aby si byl schopen odkašlat. Na to taky máme přístroj, který pod tlakem je schopen jako vytáhnout hleny z dýchacích cest. Chceme, aby měl teda přísun výživy. V případě teda, že dojde k těžké poruše polikání, tak jsme schopni zajistit jako přímo do žaludku takovou jako hadičkou, jmenuje se to perkutánní endoskopická gastrostomie. No a samozřejmě nějakým způsobem potřebujeme podpořit i ty selhávající slabé dýchací svaly takzvanou neinvazivní podporou plicní ventilací, což je taková jako obličová maska, přístroj a vlastně pacient podle potřeby si to nasazuje na obličej a nejdřív jenom v noci, pak i přes den podle potřeby to používá. No a chtěla jsem říct, že tahle léčba, samozřejmě tahle péče je teda velmi finančně náročná.
že jako ceny těch přístrojů, které jsem zmiňovala, jsou ve 100 tisících. A to ještě nepočítám teda nějakou domácí péči, osobní asistenci, kterou teda pacient postupně potřebuje až 24 hodin denně. Takže v případě, že onemocní otec, živitel rodiny, tak je to skutečně velký problém. Já ještě, co jsem chtěla říct, co je velmi důležité, je vlastně pacienta pravdivě informovat o všem. Říkat mu popravdě, jak to je, jak to bude. A společně se připravovat na další fázi, na další zhoršení. Třeba v USA to dělají tak, že ještě v začátku onemocnění ten pacient namluví svůj hlas a pak v pozdějších stádiích to ty vlastně komunikátory elektronické používají, ten jeho hlas. Takže skutečně pacient je informován úplně o všem, co se stane, co ho čeká. Nejtěžší období, které vlastně nastane, přichází se selháváním dechových funkcí. Jednak teda ta respirační insuficience jako taková velmi jako negativně dále ovlivňuje zdravotní stav pacienta a jednak teda nemocný je postaven před otázku, jestli nechá nemoci její přirozený průběh s vědomím, že za krátký čas zemře, nebo jestli přistoupí k tracheostomii a k invazivní umělé plicní ventilaci. Vlastně s vědomím, že takhle může žít léta, ale s tím, že postupně teda budou slábnout, odcházet motorické funkce a on vlastně skončí v tom stavu uzamčení, jak jsem o tom mluvila. No, v angličtině je proto termín locked-in syndrom. Jako většina těch pacientů si zvolí ten první osud. A nejenom u nás, ale třeba i ve Spojených státech, v západní Evropě. Já si myslím, že roli u nás sehrává fakt, že vlastně odpojení od ventilátoru, odpojení pacienta od ventilátoru v očích právníků je trestný čin, eutanázie. Aby se pacient do takovéto situace, omylem nebo třeba na přání nějakého rodinného příslušníka jako proti své vůli, tak může odmítnout intubaci, což je vlastně první krok k tomu, aby byla zahájena invazivní umělá plicní ventilace. A může toto odmítnutí, toto svoje přání dopředu sepsat v případě, pro případ, že by se dostal do situace, kdyby nebyl schopen tohle přání vyjádřit. Vlastně jmenuje se to dříve vyslovené přání, takže už i v našich právních podmínkách je toto možné a je to teda oficiální právnický dokument, který je závazný pro zdravotníky. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Kompletní ochrana veškerých rizik. Pojištění pro všechny životní situace. Maximální pojistná ochrana. Za každých okolností chráníme zájmy našich klientů. Potřebujete Petřík Brokers. Institut lékařské kosmetiky Laser Centrum Jih. Pečujeme o vaše zdraví a krásu již 18 let. Navštivte nové a moderní kino v Lišově. 3D obraz a hlavně unikátní 3D zvuk. Modernější technologii jinde v jižních Čechách nenajdete. Užijte si výjimečný filmový zážitek. Rezervace a program na www.kinolišov.cz. Tipy pro volný čas vám přináší Jihočeský kalendář. Program Jihočeské televize jede dál, na řadě jsou teď tipy pro volný čas. Legendární česká zpěvačka Lenka Filipová letos navazuje na své úspěšné turné Concertino a už v pátek 9. října vystoupí s Jindřichem Konířem a Seanem Berrym, který hraje na keltskou harfu v českobudějovické Slávii. Těšit se můžete na různé variace klasických skladeb a nejznámějších zpěvaččiných hitů.
V sobotu 10. října vystoupí zase v Jindřichohradeckém kulturním centru Jitka kapela Olympic. Tentokrát v rámci permanentní tour Olympic 2015 a bez předkapely. Koncert začne ve 20 hodin. Město Soběslav a profesionální loutkový soubor Karomato vás zvou na 5. mezinárodní loutkový festival Toulavé loutky. Připravena budou celkem 4 loutková představení, z nichž první začíná už tuto sobotu v kulturním domě. Během konání festivalu je připravený bohatý program pro návštěvníky všech věkových kategorií, a to včetně vernisáže výstavy loutek. Bližší informace najdete na stránkách města Soběslav. Příští víkend bude českobudějovické výstaviště patřit všem chovatelům okrasného a exotického ptactva. V pavilonu D5 vám chovatelé předvedou opeřence z různých koutů světa ve všech velikostech a barvách. Nebude chybět ani bodovaná část pro andulky a kanáry. Výstavu, která je už 15. v řadě, můžete navštívit v sobotu od 8 do 18 hodin a v neděli od 8 do 3. A pozor, vstup je hlavní branou výstaviště. Tipy pro volný čas vám přináší Jihočeský kalendář. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Do 12. října je úplně uzavřena silnice druhé třídy číslo 123 v ulici Zavadilská a Chýnovská v Táboře. Uzavírka se týká i silnice druhé třídy číslo 137 v místě kruhové křižovatky na Mýtě. Důvodem je oprava povrchu vozovek. Objížďka je vyznačena. Až do 20. prosince řidiči neprojedou po silnici třetí třídy v prostoru mostu přes Dírenský potok v obci Světce na Jindřichohradecku. Most se rekonstruuje. Objízdné trasy pro osobní auta i vozidla nad 3,5 tuny jsou vyznačeny. Úplně uzavřena je silnice třetí třídy v obci Dolní Poříčí na Strakonicku, a to do konce října. Důvodem je rekonstrukce propustku. Objížďka je vyznačena. Že 800 metrů čtverečních si prezentujeme 70 vzorových koupelen. Nabízíme širokou nabídku italských výrobců obkladů. Z nabídky keramických parket si vybere každý. V designovém studiu vám zpracujeme návrhy a rozpočty na váš nový domov. Ukončujete základní školu? Chcete dál kvalitně studovat s následným uplatněním v životě? Právě pro vás je tady Střední odborná škola veterinární, mechanizační a zahradnická a jazyková škola s právem státní jazykové zkoušky, kde jsou pro vás připraveny obory zemědělská mechanizace a služby s novým zaměřením výpočetní a dopravní technika, veterinářství, rostlinolékařství a zahradnictví. Najdete nás na Rudolfovské ulici v Českých Budějovicích.